Hogwarts Legacy je momentálně nejprodávanější hrou na Steamu a drží se na předních příčkách ve wishlistu. Kvůli této hře je teďka obrovský hype, ale taky obrovská kontroverze. Ta kontroverze pramení z vyjádření, z extrémně politických vyjádření J.K. Rowlingové na sociálních sítích a lidé potom bojkotují tu hru, nabádají ostatní hráče, aby si tu hru nekupovali. Protože samozřejmě, čím více ty hry prodá, tak tím víc bude mít J.K. Rowlingová peněz, protože z toho bude mít podíl, jelikož vlastní ten celý svět. Já posledních 14 dní procházím fora, procházím Reddit, procházím facebookovou stránku té hry a lidi tam vyjadřují svoje obavy z toho, jaká ta hra vůbec bude. Odkazují se na vydavatele, odkazují se na vývojářské studio a na to se dneska podíváme. Nejdřív takovej můj subjektivní názor, ta hra prostě vypadá až moc dobře, aby tam nebyl nějaký problém. Co zatím ukázali, tak to vypadá naprosto božsky a jak víme, tak prostě to takovýhle hry prostě nebývají. Tam bude nějaký háček, nějaký problém, uvidíme až ta hra vyjde, ale zatím vypadá skvěle a až moc skvěle dle mého názoru. Každopádně, na spoustě fórech hráči vyjádřili své obavy o to, jaká ta hra vlastně bude. Odkazovali se na historii vývojářského studia Avalanche, odkazovali se na historii vydavatele Warner Bros. Games a musel jsem jim dát zapravdu, protože když jsem si vyhledal vydavatele Warner Bros. Games, tak jedna z her byla i Shadow of War. Pokud si pamatujete, tak Shadow of War bylo úplně zahlcený mikrotransakcema, který přímo ovlivňovali gameplay té hry. Kvůli je to fakt jeden ze zásadních důvodů, proč ta hra podle mýho úplně neuspěla. Protože to bylo fakt zasekaný mikrotransakcema, který ovlivňovaly základní gameplay té hry. Tím samozřejmě nikdo neříká, že ta hra bude špatná, ale prostě pokud se podíváme například na historii Rockstar Games, tak Red Dead Redemption 2, GTA 5, tak prostě asi usuzujeme, že GTA 6 bude stejně kvalitní. Ale pokud se podíváme na vydavatele a i na vývojářské studio, o kterém mluvíme za chvilku, tak tam vidíme prostě historii, to, co už oni mají za sebou a z pohledu, aspoň z pohledu toho vydavatele, to nevypadá úplně dobře a tohle ta obava o mikrotransakce už vlastně pramení z toho, že už před vydáním hry oni řekli, že tam bude jedna mikrotransakce. Vy pokud si koupíte deluxe edici, tak dostanete nějakýho mounta, nějaký speciální oblek, ale taky dostanete přístup do arény, kde můžete zkoušet černou magii. V té hře jsou celkem 3 arény, včetně tady tý, a tady ta aréna je zamknutá. Vy do ní nebudete mít přístup, pokud si nekoupíte tu deluxe edici, ale budete ji moct koupit i separátně, to znamená pokud si koupíte tu základní edici, tak potom ve hře, když přijdete k té aréně, tak si budete moct dokoupit pravděpodobně v nějakém obchodě tu vylepšenou edici a budete tam mít přístup. Už tohle značí, že prostě tam můžou být nějaký jinačí mikrotransakce, ať už zrychlování vlastně výroby vašich lektvarů, nebo nějaký obleky speciální a tak dále. Není to potvrzený, ale už to, že tam prostě mají tu jednu mikrotransakci před vydáním hry, tak tam pravděpodobně bude i něco dalšího. Pak tam bylo asi 200 reakcí na jeden komentář, kde uživatel vlastně poukazoval na vývojářské studio, kde vlastně studio Avalanche, které vytváří Hogwarts Legacy, tak nemá za sebou opět žádnou historii, ze které lze usuzovat, že ta hra prostě dopadne dobře a že bude kvalitní. Tady je seznam všech her, který vytvořilo studio Avalanche Software. Poslední dvě hry jsou Disney Infinity a Auta 3, pak tam jsou Auta 2, Příběh hraček 3 a tak dále. Takže je jasně vidět, že ty zkušenosti s takhle obrovským projektem oni prostě nemají. To znamená, to je další vlastně obava z toho, že ta hra úplně nemusí dopadnout úplně dobře. Neříkám, že to musí dopadnout špatně, prostě může to být naprostá pecka, já doufám, že to bude naprostá pecka. Ta hra prostě má obrovský hype, má obrovskou pozornost, z části teda kvůli autorce těch knih, ale i přesto je to momentálně nejprodávanější hra na Steamu, pokud nepočítáme Counter-Strike. Ta hra má prostě potenciál fakt být nejprodávanější hrou v tajítom roce, protože to univerzum je obrovský a zná to naprosto každej. Srovnal bych to možná s hypem u Cyberpunku, i když to možná není tak viditelný,
ale ten hype tam opravdu je, je to vidět fakt na celém internetu a já prostě doufám, že to dopadne dobře, protože pokud to bude další průšvih, jako byl Cyberpunk, tak to bude fakt problém. Rozhodně mi napište do komentářů, co si o tom myslíte vy, jestli budete hrát Hogwarts Legacy, jestli si to vůbec nebudete kupovat, jestli počkáte na recenze a tak dále. Děkuju moc za shlédnutí. Videa o Hogwarts Legacy rozhodně budou, až ta hra vyjde. Mám koupenou tu deluxe edici, takže 7.8. můžete očekávat nálož videí tak, jak jste zvyklí. Děkuju moc krát za shlédnutí a čus.